Ty krásu, jak z toho teče ta bohanu. Jeď na ně. Strž do něj. Strž do něj. Ale ona to nejde. Strž do něj. No ty jsi mu dala, ty. To je moje příležitost, to je moje příležitost. Už jedu. Počkej, to natočím, tyhle. Bingo pod vodou. Ty krás. S tebou nesleduje. Krása, ty tomu dávaj. Já ti budu muset asi pomoct z druhé strany. Potom budeme přejíždět furt. A pomoz. Počkáš, na to mi zastavím já, ty budeš koukat. Ne, ono, už se venku díky. Co pak? Nic, sekla se. No moc nevyžívali, to je Ty krása. Tak čeká vždycky, až tam jede. no to ničát nebudu. Ale tak co se mi to stalo? Taky ne. Co to vypadá? Jedna blbá kamí. Asi nevím, jestli svítím. Nesvítíš. Asi je noha, no. A tady nějaká tma. Já jsem se kolik. Tohle. Hlavně furt jezdíte, ale to nezamrzne. To nás chce zkontrolit. Tak pojď. Hej ty, ne? Nebezpečný. Proč? Tady máš. Zase přestal jezdit. Ty, ještě jsem ti nedal vámi. Auto. Co by nám dala? Co ne? To sekne. My z toho radce trochu pokřtili, no. No, to jo, to těžce, že jsme ho pustili. Ukaž tu botu. Proč tam lezeš, ty? To je jenom maličko. Mě se tam nezaučilo celé. Hele, jsme se tam šprajtli. Ale Patrik už jede. Pojď Patrika. Moje bota. Hele, jezdi s tím. Natáčíš, ne? Jezdi s tím. Hlavně si musíš tak jezdit. Jezdi s tím. Tady ne, tam. Tady něco vrže hrozně. To chce, aby jsme vyndali ty ledy, to je na... Ráďo, No. Už nedrží. něco tady. Tak my taky zpívám, no. Uj, to je moc Sparta. Tam
Teď bude most. Zase nejedu. Ty se divíš. Vyndej ho. Nejedu. Vyndej ho. Ráďo. No a rozjedzi ho. Strž do něj jenom. Hadičky. Jo, hadičky. Go. Naraz. Aspoň ten úpad. Počkat. Ne, to nejde, já musím. Normálně chvílema se ti, Patriku, z toho kouří. Nechci vytlačit, ale. Tak se to trošku dopovede. Okej, super. Jsme čistí. No, jsme, to je pravda. No a já jedu do řeky. Přece nemáte leštěnky, ne? Ukáž, jak to vypadá. Stůj. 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 Dobrý, teď ho tam narvi. Kouří se ti z toho, no. Ale ty se vůbec nepřibližuj. Ty kráso, ty mi dáváš tomu autu, chudák, ty. Neskutečný humáč. Nedáme. Se nedáme.